Ahoj, moje jméno je Andrej Jirka, konkrétně Jiří Škalda, a dneska bych rád vás seznámil vlastně s myšlenkou nebo s takým konceptem, který přišel zde na svět. Takže já jsem kolem toho nejkolem metodu Flame Models, kterou bych vám rád představil. Takže co bude náplní přednášky, na začátku bych rád něco o historii velice krátce, jak to vzniklo a jak to funguje, což souhlasí s tím druhým bodem a později jak to používat. Pak se podíváme nějaké ukázky, ale nebude to žádný kódování živý, protože na to z toho asi není čas. A pak se podíváme na postoj ostatních, nebo konkrétně nějaký vzkaz od Davida, nebo případně pro něj, když to tady máme, ale nemusí se bát. Jo, tak jenom odběhnu, znáte tady tu knižku Krát jako umělec? Tak doporučuji přečíst, nebo pokud jste ji četli, tak si ji přečtěte znovu. Ne, jde jenom o to, že hnedka na začátek bych chtěl říct, že vlastně teď s tou myšlenkou jsem vůbec nepřišel já. Vlastně přišel s ní Filip Procházka, který je podstatně detailně sformoval tady právě na tom fóru, na tady tom odkazu, takže si to určitě přečtete. Já když jsem si to teda přečet, tak jsem vlastně zjistil, že to je něco, co mi se hrozně líbilo, to, co mi hnete jako vlastně hrozně chybí a to, co vlastně chci používat, když budu dělat další aplikace MNT. No dobře, a takže jsem měl tenkrát vlastně chvilku času a takže jsem se do toho pustil vlastně po pár málo hodinách bušení, tak jak říkají vysokoškolští profesoři naší práci programátorů bez titulu. Tu byla nějaká knihovna pro nete, která se vlastně o to starala. Než se dostanu k tomu, abych vysvětlil nějak ten koncept a jak to všechno funguje, tak bych teda řekl něco, co můžete od Flame Models očekávat a co naopak ne. Tak něco začátku, takový ten první bod, asi takový ten hlavní je, že budete mít o něco modulárnější nete. Říkám o něco modulárnější, protože nete samozřejmě moduly má a už s tím umí pracovat, ale Flame Modules vám to pomůže udělat mnohem rychlejš a podle mě i mnohem snadnější. To vlastně, že si vytvoříte nějaký modul, jehož jádrem bude nějaký complete extension a ten si pak jenom vyčleníte vlastně z té aplikační logiky, z toho aplikačního modulu a budete moct používat již na své stávající aplikace nebo do nových. Druhý bod, oni jsou častěji napsané aplikace. K tomu, abyste vlastně vy mohli mít nějaký takový modul, který chcete používat v jiných aplikacích, ať už nových nebo starých, tak vy ho musíte mít velice dobře napsaný. Hlavně musí být teda modulární. To zajistíte nějakým dobrým návrhem. A ten návrh musí být teda dobře konfigurovatelný. Což znamená, že budete mít o něco čistější aplikace. Pak zase o něco rychlejší vývoj. To souvisí s tím, že Flame Modules se stará o to, abyste vy jenom naimplementovali nějakou klasu, nějaký provider do toho svého extension. A to IDčko vám vygeneruje metodu, kterou chce, abyste naimplementovali. To IDčko vám vygeneruje i anotace, kde samozřejmě vidíte popis, co všechno by se tam mělo dít a samozřejmě odkaz nějakým ukázku, pokud nevíte, co s tím. Jo. Párkrát se mi stalo, že už jsem vlastně slyšel takovouhle výtku, že vlastně Flame Modules vůbec nic nedělá, že vlastně nestaví za mě ten lepší návrh, což je samozřejmě pravda, to Flame Modules se nesnaží řešit a ani nemůže. Prostě to je jenom na vás, jak ten návrh té aplikace si postavíte. Flame Modules vám ukáže, jak byste to mohli dělat, nebo tak jak si to představil třeba já, nebo někdo jiný. A jenom na vás, jestli se tím budete řídit nebo ne. Jo, takže když bych se teda teď vrhnul k tomu, jak to celé funguje, tak si představte, že máte zakázku pro klienta, máte udělat nějaký jednoduchý web, tam pár statických stránek, ale bude tam například kontaktní formulář, který má samozřejmě získat všechny informace od návštěvníka, od potenciálního klienta. A pak to má například uložit do databáze a pak to má například odeslat tomu klientovi na e-mail, aby o tom klient věděl. Je to velice privátní věc, až na to teda, že to musíte uložit do té databáze, což je
další vrstva, ono i tak je to triviální, ale jenom pro příklad nám to stačí. Takže co vy vlastně uděláte, tu svoji aplikaci rozdělíte na dva moduly, řekněme, jenom pro zjednodušení zase dva moduly, může jich být mnohem víc, řekněme nějaký application modul, chcete-li call modul a nějaký contact modul. Do toho application vlastně dáte jenom nějaký statický weby a případně nějakou základní konfiguraci toho celé aplikace statického webu a ten contact modul se bude starat už o ty další věci, jako je teda uložení do databáze a odesílání e-mailu. Takže co vy uděláte je, že si vytvoříte nějaký compiler nebo nějaký extension, který nazvete contact extension, podělíte compiler extension a teďko se začnou dít věci. Když se rozhodnete to vstavit vlastně pomocí Flame Modules, tak to je taková jenom vlastně sbírka tříd, sbírka providerů, kterou vy vlastně, kterým můžete obohatit ten svůj extension. Takže pokud řekněme, že tu máme nějakou stránku toho kontaktního formuláře, tak vy chcete, aby byla dostupná nějaký URL. Takže co každého napadne, je, že vlastně bude muset zaregistrovat nějakou routu pro tu stránku, aby vůbec někde mohla být k nalezení. Takže vy si zaregistrujete nějaký router provider, ten má vygeneruje metodu a vy si jenom tím tam vrátíte definici těch route. Jo, takhle pořád. Můžete nastavit mapping pro presentery, abyste věděli, nebo aby pak se věděla, kde má hledat ty presentery. A takhle dál. Co se týče ještě databázových vrsty, tak řekněme, že máte nějaký entity, máte tam nějakou vyšší abstrakci a chcete, aby samozřejmě aplikace věděla, kde je má hledat, tak tomu naimplementujete nějaký entity provider, kterýmu vlastně řekněte, kde jsou ty případy s nějakým namespacem, kde jsou ty entity. Čímž narazím například na DiviDotream, nebo říkám správně, který tady to má, a čím si ukázat, že vlastně Flame Modules není jako jenom uzavřený palíček, s kterým si vlastně nemůžete hrát, ale že funguje právě i s dalšíma palíčkama. Jo. Takže teď bych jenom rád ukázal, že najdete nějaké základní informace. Takže samozřejmě všechny cesty vedou na GitHub. Ano, takže to je repozitář. Zde na konci je odkaz na homepage, neboli na takovou dokumentaci, kde máte detailně rozebrané všechny ty moduly. Ním se ještě všechno dostanu. Ale jen bych teď chtěl ukázat tu instalaci. Samozřejmě doporučená cesta na instalaci je Compuser Package, vy si dáte jenom Flame Modules a asi nejnovější verzi, což je, kterou jsem včera taknul, to je 2.2.3, mám takový pocit. A už si jenom zaregistrujete, vytváříte si ty svý vlastní extension a zaregistrujete si je. Jo. Jestli to bude. Tak nic. Viděl Mac, ne? Vy máte si to zoomování po police všude. No, jasně, ale... Jo, tak snaďte vidět, co mluvám. Nutno zmínit, nebo když pokud se rozhodnete používat Flame Modules, tak bych vás měl upozornit na to, že Flame Modules jediné, co vyžaduje, tak je zaregistrovat toho extension. A to je dobrý mít úplně na konci, protože tato extension se vlastně stará o kompilaci těch vašich extensionů, které máte v ty své aplikaci. No a k tomu, aby se mohl správně všechno starat, tak už musí být všechny ty extensiony před ním načteny. Tak to je všechno. Vrátíme se sem. Jo, takže bych jenom velice rychle přečte, je to přečtení, snad, jo. A jenom pro bych probral teda, co všechno ten modul, teda Flame Modules poskytuje. Takže vy se můžete zaregistrovat Latte Provider, kde se zase nezmůžete na nic jiného, než kde najmete tu metodu a vrátíte na nějaký pole tříd. A ta třída se postará o všechno ostatní. Jo, to samé platí u present mappingu. Akorát s tím, tady jak jste zvyklí, to co normálně máte v konfigu, tak tady máte v extension.
Asi tak ten takový routování je vnete, jako bez toho se asi neobejdete, takže to je taková ta hlavní věc u Flame Modules, kdy si vlastně naimplementuje i router provider a to implementuje metodu getRouted definition. Musíme se všimnout, že už je to poměrně složitější routování a také, že máte několik způsobů, jak ty routy definovat. Prostě klasicky, jak jste zvyklí, přes netroute, nebo netroute mock. Ten netroute mock je tu z historických důvodů, ale nakonec se ukázalo, že je v některých případech lepší právě než netroute, protože pokud já zaregistruju takhle ty routy zde, tak se to pak vygeneruje nějaký ty cache, že jo? A tam je problém, že netroute, když si zavoláte metodu getDefaults, nevrací úplně všechno. Když si chcete nadefinovat nějaký filter table, tak to od tady nedostanete. Proto je to vlastně netroute mock, který všechno vrátí a ty routy se nadefinují správně. Nedávno přibylo vlastně ve Flame Modules to, že vy můžete, vytvoříte si, nebo takhle, každý znáte Sandboxu, Router Factory, určitě ho každý používáte, takže u toho můžete zůstat. Takže budete mít oddělenou třídu, která se bude starat o té definici těch road, a vy jenom řekněte, že tam nějaká taková třída je, a dáte tomu tak. Tohle všechno, co tady vidíte, vlastně můžete udělat takhle přes extension, jako je to zde, nebo přes config. Všechno se to dá přes config. A novinka, vlastně, která není ještě úplně tak jako ještě k dispozici, co byla předána nedávno, je Decorator Extension, za to děkujeme, všichni víme. A jde vlastně o to, že si zaregistrujete Decorator Extension, tomu řeknete, že vlastně bude jenom třída, nebo tady ten interface, a ten tomu se bude dávat vlastně tady ten tag. Takže tady máte všechny ty svý router factory pro každý ten svůj modul. A vlastně zbavíte se vlastně takového toho hnusu, nebo prostě budete mít psát a bude to taky elegantnější, bude to vypadat lépe. Snad jsem to řekl správně. Funguje to tak. Paráda, děkuju. Jo, takže co tady máme dál, je to vlastně, není to nic jiného, je to než filtr. A zase tu máte registraci svého filtru. Tady ještě ve Flame Modules máte i helper provider, který vám zajistí takovou ještější nebo lepší konfiguraci toho filtru, protože ne úplně vždycky, když to chcete nějak složitější filtr, je to snadné. Pak samozřejmě nějaký panely do Tracy a do panelu do debuggeru. Zase jak může vypadat taková třída. Je to hrozně jednoduchý jenom pro ukázku, aby představoval, jak to může fungovat. Ale tím, že to je vlastně takhle všechno vyčleněná třída, tak vy s ní můžete zacházet úplně pak jako za svojí třídou. Takže se tam nemusíte bát něco střikovat a tak. Pak ještě k dispozici, co se tu dál, i presenter provider. Error presenter provider, když si chcete nadefinovat vlastní error presenter nebo parameter provider, když chcete do kontejneru přidat nějaký vlastní parametry. Podle říkám, že to jsou úplně jako nejčastější věci, ale zrovna jako fungují dobře a nikdy se můžou hodit. No a pak odkaz na dokumentaci. Což já jsem se tak jako osobně vypozoroval, nebo čel jsem si tak stěnou všimnout, jakože Davidovi se to moc nelíbí, protože je to konfigurace přes pole, což mu připomíná Zen Framework a já s tím jako souhlasím. Já souhlasím s tím, že pokud si vezmu nějaký objekt a budu ho konfigurovat tak, že budu na něm volat nějaké metody přes nějaký chaining, že to je mnohem čitelnější. S tím já souhlasím. Ale nikdy nastává nějaký problém, že já chci si přidat panel do svý laděnky a měl jsem vždycky problém si hrozně dopamatovat, jak to mám udělat. Jako myslím, že tam ta cesta není úplně taková oficiální nebo taková snadná. Vždycky jsem hrozně hledal dlouho, jak to mám udělat. A když jsem to našel, tak to nefungovalo pro první verzi a vždycky jsem si tím musel hrát. Takže Flame Modules vlastně tady to všechno má jako v sobě a vy mu jenom řeknete, tady je vlastně seznam tříd, nebo tady jsou názvy tříd,
který vlastně dělají to, co vy chcete, a Flame Modul se o to postará, že on má automaticky sám zaregistruje ty své panely, ty své debugery a tak dále. Takže je to velice snadné a velice vám to ušetří času, pokud to máte hledat několikrát, já jsem si to nikdy nezapamatoval, že? Třeba to je jenom můj problém, ale nemyslím si. Tak. Já doufám, že třeba David tomu bude mít ještě nějakou poznámku, jestli bude chtít. No a to je asi tak jako ode mě všechno, takže já děkuji za pozornost, vy jste skvělí. Máte někdo nějaký dotazy? Nemáš dotazy, Davide? No, nebo pokud byste chtěli něco. Třeba dotaz mám. Okay. Jako to, jestli touhletou metodou jako jsem schopen nějakou složitější se architekturu rozdělit do nějakých modulů a ty potom jako přes kompouzer nějakým způsobem jednoduše instalovat jako nějak tak jako na začátek. Ne. Tady, co jsem asi jako nezmínil úplně, Flame Modules má vlastně nějaký ty provider, který tam jsou naimplementovaný a který ty můžeš použít. Já tam momentálně neřešil jsem to, takže tam nemám žádný provider na to, aby si tam mohl zaregistrovat vlastní nějaký asety, co potřebuješ řešit. Je to trošku problém tady to, ale tak to je problém celkově, že se to podle mě nemá na té úrovni jako řešit. To asi jo. Tak jako to napadlo, co se zeptal. Jo, jasně. To byla dobrá otázka, ale... Jako já si souhlasím, jako... Protože jako mně se líbí představa toho, jako, že někdo řekne OK, to tak budu mít nějaký celosvětovou platformu, dejme tomu, jako, že bychom se tady všichni dohodli a vodili někam na víkend a vytvořil nějakou meta obyčejnou, jako... Mm-hmm. Scaffolding platformu pro nějaký cokoliv a řekl, že budou tam články, budou tam boardy, budou tam já nevím co. Mm-hmm. Všechno tohle bychom nějakým způsobem vyšlenili do nějakých modulů a pak bychom udělali jenom tutoriál. Normálně si zadejte akorát install base, install article, install tohle a ono nějakým způsobem magicky by to něco jako, tak tohle to neřeší. Ale podle mě by se to nemělo řešit na úrovni těch compiler extensions. Kdybych to řešil, tak bych si použil nějaký vlastně takový ten destak, například přes Go. Podle mě tento řeší mnohem líp a šel bych asi tady tou cestou. Podle mě úplně není nejlepší myšlenka tady jít. Takže myslím si, že kdybych chtěl nějakou takovou myšlenku realizovat, tak bych spíš měl po těch frontendových frameworkcích, jako je třeba Yeoman, který mi pomáhá jako s nějakýma takovýma věcma a spíš jako implementovat tyhle věci v něm. U Yeomana je problém, že zase že to zase úplně neřeší, jako není schopný udělat znete, že jo? Dohromady. To nevím. Tak de facto jako představu, mám nějaký projekt, který má front modul a potom admin modul. Mm-hmm. Pokud je pro toho front modul, to má nějaký article presenter a potom tam má nějaký board presenter. To samé já mám vlastně v admin presenteru. Admin modul mám article presenter a board presenter. Mm-hmm. A teď mi řekni, jakým způsobem já můžu Flame modul z tohoto projektu použít, abych to trošku nějak tak jako dělal jako čitelnější? Tak například budeš chtít mít v tom modulu nějaký stejný namespace, nějaký stejný namespace, tak si můžeš naimplementovat i presenter mapping provider, kde mu řekneš to namespace toho svého modulu. Jo, a tím mu řekneš, že má vlastně hledat, kde má hledat ty tvoje presentry. Protože ty presentry nemusíš mít jenom v té složce app, kde to defaultně hledá, ale můžeš to mít taky v nějaké složce vendor, jo, protože to bude úplně vyčleněný composer package. Takže s tímto mu řekneš, že to má hledat právě jinde, než je zvyklý. Takže de facto někde na půli cesty podle toho ještě. Ano, neříkám, že to řeší. No. Jo. A normálně, když budu nějakým způsobem potřebovat konzultace, tak normálně to jde přes nějaké tyhle ty věci s tím. Určitě. No, určitě ano. Díky. Není zač. Někdo nějaký další dotazy?
bych se jenom zeptal, jestli je možný ty pole, když se tam většina věc, která kodkuluje pole, převíc třeba do neonu. Ano, já jsem to měl i, měl jsem tu vlastně, ve Flame Models byly implementovaný vlastně tady celá funkčnost, že se to četlo z neonu. Problém byl to, že to bylo poměrně pomalý. Jako přece jenom trošku, než se to všechno vybarsuje a tak dále, tak to celá trvalo. Ze začátku jsem to nedoporučoval, pak mi někdo řekl, když to nedoporučuješ, tak to tam nemáš mít, takže to tam teď nemám. Já jsem taky hodně motivační, jo, tak... kde jsem to skončil? Ano, takže neon... ano, takže jako není to teď úplně možný. Samozřejmě, když si chceš implementovat, jak jsem ukazoval, vlastně někde se vrátím. Jo, tak zde už je zase zmínka o znamenu. Ono to znamenu funguje. Jde o to, že ne úplně všechno. Nebo jde o to, že vlastně ty svoje moduly chceš mít všechno definované v tom compiler extensionu. A tím potom jaksi nemá smysl to nějak všechno dávat do toho neonu. Já jsem se snažil jenom zmínit, že vlastně nikdy se nezmůžete na to, že byste vracili něco jiného než vlastně pole, kde je název té třídy, která se o to všechno postará. Nebo případně ty vaše třídy, která se stará o nějakou tu funkčnost. Tam nejsou žádný složitý prostě pole, že byste tam museli nastavit bůh ví co. Jenom jednoduše velice. Jo.